Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Funky dnes s Uršou Bulvarkovou a Mojmírem Coufalíkem. Krásný sváteční večer. Vítám vás u vánočních televizních novin. Přejdeme ke zprávě dnešního večera. Dne 16.12. proběhne 7. ročník Xmas Battle Party Funky Beat. V klubu. Rivka. Jo. Rivka. Dle statistických údajů půjde o největší akcičku v dějinách lidstva a lidé už teď podléhají darovému šílenství. Vy se na ně těšíte, no, vlečíte jako dojetím, nebo jak? Můžu se zeptat, vy jste doprovodila dceru, odkud jste? Stojí ti to za to? Dobré, že? Na tuhle akcičku byl dokonce dosažen světový rekord v délce čekání. A teď předávám slovo naší reportérce do terénu. Krásný dobrý večer, zdravím vás z živého vysílání. Jsme právě ve městě Frýdek Místek u klubu Rivka a vedle mě leží držitel světového rekordu v čekání. Pane Kvítko, jak se právě cítíte? No popravdě, abych řekl, je mi ukrutná zima. A proč tady vlastně čekáte? No, na tu nejlepší párty pod sluncem. A proč si myslíte, že tato párty bude právě ta nejlepší? Jak jistě víte, bude zde mnoho tanečních vystoupení, tanečníků, betlů, super zábava a i alkohol. Můžete nám prozradit, jak dlouho už tady vlastně čekáte? 4 týdny. Já myslím, že to mluví úplně za vše. 16. prosince Xmas Party s taneční skupinou Funky Beat v klubu Rivka. Těšíme se na vás a já posílám slovo zpět do studia. To bylo super! To bylo super! Super to bylo! Mojí? Ha? Půjdeme na kapát. No jasně, jdeme na party! Konec zpráv. Pro televizi Funky Uršula a Mojmírko. Dá Daruš. Znáte taneční skupinu Funky Beat? Určitě znám. A víte o tom, že 16. prosince bude mít taneční skupina Funky Beat svoji vlastní party? Slyšel jsem o tom. A budete tam? Já si myslím, že určitě ano. V čem si myslíte, že tato party bude výjimečná? Protože tam bude skupina Funky Beat, která je jedinečná a nejlepší ze všech.